Páteční večer patřil v Uherském Brodě divadelní inscenaci o lásce. Ve francouzské konverzační komedii se v hlavní roli představila Jana Krausová a Karel Roden. Je to teda francouzská komedie Philippa Clauda o manželských peripetích. Manželé středního věku prožívají různé krize a nakonec vše ustojí, takže myslím si, že se lidé pobaví a odejdou dobře naladění. Hra se vyznačuje lehce drastickým humorem. Celý děj se odehrává v přepichovém bytě manželského páru, kde probírá traumata dlouholetého vztahu. Jestli ten sičák půjde do Bruselu místo mě, víš, o kolik kšeftů přijde díky té uzvížany? A to nemůže to vykávo mě nula, ty teď nemá vysokou. Vyšel z buchy jakého obskudní školy, kterou musel založit extra pro něj. Nechápu, já můžeš mi půjdu spát, tak mi budeš k ničemu. Takos! Už autis jen žál. Je půlnoc, hodina pravdy, kterou si oba vybrali pro uspořádání vzájemného zúčtování. Víc se na sebe podívej, pořád kritizuješ ostatní, vysmíváš se tomu, jak vypadá, přitom tobě něco málo přes 50 a vypadáš na 100. Jana Krausová a Karel Roden se uherskobrodskému publiku nepředstavili poprvé. Do města zavítali už po třetí. O herecké hvězdy je po každé zájem. I tentokrát bylo představení vyprodané.